Čau lidi, nový videjko na Pilulce a jak samozřejmě víte z názvu, tak dneska tam máme očekávaný video, druhý díl analýzy předvolební debaty mezi Trumpem a Kamalou Harris. A já už jsem vlastně v tom minulém videu vám ukazoval nějaké ty souvislosti a k čemu tam došlo na té debatě nebo při přípravě té debaty, že tam pravděpodobně spolupracoval tým televize ABC s kampaní Kamaly Harris. A tak nějak nastavili podmínky ty debaty tak, aby to zvýhodňovalo Kamalu Harris. A dneska v tom videu uvidíte, že to tak pravděpodobně bylo, protože v podstatě ty moderátoři, ty televize ABC opravovali pouze Trumpa, opravili ho pětkrát a Kamalu ani jednou. A přitom dneska uvidíte, že tam Kamala tak minimálně 20krát zalhala, takže půjdeme na to a uvidíte sami, že ten fact-checking, to když ho opravovali ti moderátoři té televize ABC, tak uvidíte, že i oni ho opravovali neprávem, protože ho opravovali za věci, které jsou pravda. Takže k tomu se všemu dostaneme, všechno vám ukážu, takže na to půjdem. Jenom bych teďka ještě na začátku, než se do toho pustíme, rád řekl, že za tímhletím videem fakt jsou asi 3 dny, jakože fakt 3 dny plný práce, protože já jsem samozřejmě projel celou tu hodinu a půl dlouhou debatu, viděl jsem ji minimálně 2krát. A samozřejmě každou věc, kterou tam kdo řekl, tak jsem ověřoval. Hledal k tomu zdroje, trošku jsem do toho víc hrabal, takže nebyl to úplně jednoduchý. A chtěl jsem, aby fakt tohleto video bylo neprůstřelný, takže fakt je zatím mrda práce. Takže tím vás chci teďka vyzvat, že pokud vás tyhle ty videa tady na Pilulce baví a chcete třeba víc toho obsahu, tak se rozhodně přidejte na Hero Hero, na červenou pilulku, protože za prvý tam budete mít přístup na skrytý Telegram, kam denně dávám zprávy a v podstatě všechny tyhle ty věci se tam řeší na denní bázi a je tam hromada věcí, které se vůbec třeba do videí ani nedostanou. A za druhý si tam jednou za čas dáme streameček, za třetí tam budou záznamy těch streamů a za čtvrté už jsem tam nahrál první video, který bude takový jako důležitý dílek v té skládačce k 11. září, kterému se tam budu věnovat na tom Hero Hero. Takže už jsem tam začal, takže už je tam čistě jedno video pro hráčky. A samozřejmě, kromě toho, že teda budete mít extra obsah, tak budete mít dobrý pocit z toho, že jste podpořili mě, že jo? Takže tak, no. A my jdeme na to. Já bych jenom snad ještě řekl jednu věc, že když se na tu debatu podíváte, nebo mně teda přišlo úplně vtipný, když jsem četl třeba nadpisy i v českých médiích, kdy tam byly nadpisy typu, že Kamala se snažila dostat Trumpovi pod kůži a že se jí to povedlo a takový. A samozřejmě ty články jsou většina, drtivá většina z nich byla napsaná jednostranně, jakože Kamala to prostě vyhrála, že Trump zase samozřejmě jenom urážky a takový. Tak bych doporučoval fakt se na tu debatu podívat, protože uvidíte sami, jak kdo z těch dvou kandidátů tu debatu zvládl a jak kdo z těch dvou kandidátů útočil a urážel toho druhého, protože prostě na té debatě vidět už jenom z toho chování těch dvou, kdo je v klidu a kdo je z toho úplně vypsychovaný ve stresu. A podle toho vypadaly ty odpovědi i tak, protože v podstatě, co je taková věc, že když se na něco třeba zeptali Trumpa a Trump, než se dostal k té odpovědi, tak třeba chtěl říct nějaký kontext, tak hnedka mu skákali moderátoři do řeči, že jako neodpovídá na otázku takový, ale když tohle to udělala Kamala, která v podstatě na hromadu otázek vůbec neodpověděla na to, co se jí ti moderátoři ptali, tak tohle to oni vůbec nedělali, že by jí třeba přerušili a řekli, hele, prostě vrať se k tomu tématu nebo takový, takže ona na většinu otázek odpovídala stylem, že prostě já říkala sliby a pak útočila na Trumpa, ale v podstatě se člověk jako nedozvěděl vůbec tu odpověď. Jo. Což uvidíte teďka hnedka při první otázce. A já to teďka pustím a uvidíte to sami a hnedka to okomentuju. Takže já vždycky nějak pustím ten úryvek z té debaty, řeknu, co se tam řeklo a pak to nějak uvedu na pravou míru, jak to bylo. Jo. Takže jdeme na to. When it comes to the economy, do you believe Americans are better off than they were 4 years ago? So I was raised as a middle class kid. No, takže první tady máme hnedka otázku a hnedka na první otázku prostě Kamala odpovídá úplně prostě mimo, jo. Moderátor se jí ptá na otázku. Myslíte si, že když přijde na ekonomiku, že se Američané mají dnes lépe než před 4 roky? A Kamala na to, že jako dítě vyrostla v rodině střední třídy, což je jako super odpověď.
We know that we have a shortage of homes and housing. And the cost of housing is too expensive for far too many people. Kamila teďka mluví o tom, že v Americe je v současné chvíli nedostatek bydlení, že bydlení, ceny bydlení hrozně stouply, což je fakt, ale zapomněla k tomu dodat to, že tohle to je přímý výsledek její a Bidenovy práce, protože nejenom, že oni absolutně selhali při strážení té jižní hranice, kdy víme, že za poslední 3,5 roku, kdy jsou u kormidla, že jo, s Bidenem, tak podle oficiálních čísel je to někde kolem 15 milionů imigrantů. Reálně se mluví o tom, že to bude i přes 20 milionů ilegálních imigrantů, kteří přišli za posledních 3,5 roku do země. A nejenom, jak říkám, že to je jejich selháním, ale v podstatě oni vedou veškerou politiku takovou, že tu ilegální imigraci podporujou. Ty ilegální imigranti dostávají příspěvky letadlama, autobusama, je přepravují do různých míst v Americe a takový. Takže tohle to, co ona říká, že prostě spousta lidí si nemůže dovolit bydlení dneska, náklady jsou vysoký, tak to je přímo práce Kamaly Harris a Bidena. Mimochodem k tomu se budeme věnovat v jednom z příštích videí, mám v plánu právě na tohle téma udělat video a tam se dozvíte fakt docela šokující věci. Já slibuju, že to bude docela jako pecka. My opponent on the other hand, his plan is to do what he has done before, which is to provide a tax cut for billionaires and big corporations, which will result in $5 trillion to America's deficit. No a máme tady první lež. Tady byla otázka samozřejmě o ekonomice a Kamala na to začala sliby o tom, jak se za ní lidi budou mít dobře, že z její politiky bude prosperovat hlavně střední třída a nižší třída. No a celý to téma stočila na Trumpa, že naopak Trump od ní prostě, že udělá takovou daňovou reformu, že z toho bude profitovat jenom ti nejbohatší miliardáři. Což samozřejmě, jak říkám, je lež. A dokazují to údaje finančního úřadu, že nejvíce ze zákona o daňové reformě z roku 2017, ona totiž tam řekla, že on to udělá stejně tak, jak to udělal dřív, tak právě proto to říkám, že to je lež, protože v roce 2017 předložili republikáni daňovou reformu, Trump ji podepsal a podle údajů z finančního úřadu právě z této reformy profitovala nejvíc nižší a střední třída. Naopak bohatí lidé z ní profitovali nejméně. A já tady budu teďka citovat článek z Hillu. Údaje o příjmech zveřejněné finančním úřadem jasně ukazují, že v průměru všechny příjmové skupiny měly podstatný prospěch z republikánského zákona o daňové reformě. Přičemž největšími příjemci byli pracující a lidé se středními příjmy, nikoli v horní 1%, jak tvrdilo tolik demokratů. My opponent has a plan that I call the Trump's sales tax, which would be a 20% tax on everyday goods that you rely on to get through the month. No a máme tady druhou Kamalinu lež a to je, když řekla, že Trump má plán, který nazývá ona Trumpova daň z příjmu, Trump sales tax, a což podle Kamaly je 20% daň na zboží denní potřeby. A samozřejmě to není pravda, protože Trump jediný, co chce udělat, je tady v této souvislosti, že chce napálit clo na veškerý dovážený zboží do Ameriky, protože už když tam byl v roce 2016, když byl zvolený prezidentem, tak už tehdy bylo cílem jeho kampaně to, že chce co nejvíc výrobců, který přesunuli výrobu do Číny, jakože z Ameriky, tak je chtěl vrátit na americký trh. A mimochodem k tomu třeba bych jenom řekl to ještě, že vlastně před volbama v roce 2016, tak Ford tehdy plánoval, že otevře novou fabriku nebo postaví novou fabriku v Mexiku. Měl tam nasypat fakt šílený miliony dolarů a měl tam snad být zaměstnaných fakt jakože asi, já nevím, třeba plásnu 20 tisíc zaměstnanců. A právě, že už tehdy Trump ve své předvolební kampani říkal, že udělá tohleto, že prostě rozhodně nepodporuje, aby američtí výrobci utíkali z Ameriky a vyráběli někde za hranicama a pak se to dováželo do Ameriky. A sliboval tehdy, že udělá tyhle ty cla, tyhle ty tarify. A vlastně v reakci na to nejenom Ford se rozhodl teda, že tuhle tu fabriku v tom Mexiku nepostaví a naopak investoval do fabriky v Detroitu a vytvořil tisíce nových míst v Detroitu. Ale mám dojem, že na to i reagoval i nějak General Motors,
který taky právě jakože nějak rozšiřoval výrobu v Americe a nepřesouval ji do Mexika. Takže tohle to prostě funguje. Tady je evidentní z toho, že samozřejmě Trumpovi jde o to, aby americká ekonomika se měla dobře a aby byly vytvořeny nové pracovní místa, že aby byla co nejnižší nezaměstnanost. Takže tak. A jenom bych tomu teda citoval tady článek z ABC News, což ABC News je přímo ta televize, která dělala tuhletu debatu. A cituju teda, jo. Trump navrhl univerzální clo ve výši 10-20% na veškeré dovážené zboží do USA. Od aut a elektroniky po víno, potravinářské výrobky a mnoho dalšího zboží. Navrhl také 60% clo na dovoz z Číny. Viceprezidentka Harrisová nazvala plán Trumpova daň z prodeje, ačkoliv bývalý prezident takovou daň výslovně nenavrhl. Let's talk about what Donald Trump left us. Donald Trump left us the worst unemployment since the Great Depression. No a máme tady třetí lež Kamaly. Kamala řekla, že Trump po sobě zanechal největší nezaměstnanost od dob velké hospodářské krize v 30. letech 20. století. To je samozřejmě lež a budu tady citovat článek z USA Today. Podle statistik úřadu práce nezaměstnanost během Trumpova prezidentství vyvrcholila v dubnu 2020 na 14,8%, a to silně kvůli pandemii COVID-19. Podle statistik byla míra nezaměstnanosti 3,5% v únoru 2020, tedy měsíc před vypuknutím pandémie v USA. Míra nezaměstnanosti v USA za srpen 2024 byla 4,2% z přibližně 7 miliony nezaměstnaných Američanů. Jak vidíte, tak i teď za vlády Bidena a Kamaly je míra nezaměstnanosti vyšší. A to je ještě nutný přičíst fakt, že vlastně ten údaj je ze srpna, kdy tyhle ty statistiky dost ovlivňují sezónní práce. Jo? A srpen to je ještě jakoby dost sezóna na tyhle ty sezónní práce, tím myslím farmaření a takový. Takže ty statistiky jsou třeba za ten srpen prostě vykazují lepší čísla, než třeba budou teďka vykazovat v září. A ještě bych tomu dodal další věc, že ona si často, Kamala ráda i Biden to dělal, připisujou zásluhy za to, že vytvořili v roce 2021, snad to bylo, když skončila pandémie, nebo 2022, když skončila pandémie, tak si dost často připisovali zásluhu, že oni vytvořili nový místa. Ale skutečnost je taková, že v Americe funguje věc, který se říká layoffs. Já jsem o tom mluvil už v jednom videu na Livemore kdysi. To už fakt tehdy, když byla ta pandémie. A v podstatě oni, když byla třeba ta pandémie, tak oni ty lidi nepropouštěli. Oni právě dali na ten layoff, takzvaně jako kdyby odložili, ale jakoby formálně s těma lidma nebyl rozvázaný pracovní poměr. Tohle to je věc, která se děje hlavně právě u těch sezónních prací, třeba v tom zemědělském průmyslu, nebo se to děje třeba na Vánoce, když je silná sezóna, že v obchodech a takový, tak oni mají prostě nasmlouvaný normálně pracovníky, který prostě přijdou tady třeba v prosinci do práce, že jo, posílí tu nejsilnější sezónu a normálně vlastně po svátkách jsou daný na layoff a zase si je najmou prostě, až bude někdy zapotřebí. Ale výhoda je, že vlastně oni nemusí ty zaměstnance znova hledat, nemusí čekovat životopisy. V Americe se dělá třeba u zaměstnanců background check, jo, jakože bezpečnostní prohlídka, kdy prostě si podle social security number vědou, že jo, co ten člověk je zač, jestli prostě je to kriminální, jestli má někde pokuty a takový. O tom už jsem taky někde takhle mluvil dost dopodrobna. Takže fakt je takovej, že ty lidi vlastně za toho covidu propuštěni nebyli, oni jak byli ty lockdowny a tady to všechno se zavíralo, tak oni je dali na ten layoff a s tím, že vlastně jak skončila pandémie, tak z toho layoff normálně zase prostě lidi nastoupili do práce. Ale jak říkám, Biden s Harrisovou si tohleto připsali, jako že oni vytvořili ty nový pracovní místa, ale vlastně v reálu se žádný nový pracovní místa vůbec nevytvořili. Donald Trump left us the worst public health epidemic in a century. Donald Trump left us the worst attack on our democracy since the Civil War. Tady to máme rovnou dvě lži v jednom. Kamala řekla, že Trump po sobě zanechal největší epidemii v celém století a že po sobě zanechal největší útok na americkou demokracii od občanské války. Samozřejmě obojí je lež, protože vlastně házet covid na Trumpa, to je úplný bullshit. A útok 6. ledna, který měl na mysli takzvaný útok na Kapitol, si v podstatě demokrati celé vykonstruovali, protože zaprvé oni osočují Trumpa z toho, že Trump měl údajně podnítit ten dav, který on tam měl vlastně proslov, jo, kousek od Kapitolu. A on v tom proslovu řekl,
že tak a teďka na konci toho proslovu, tak a teďka půjdeme všichni společně ke kapitolu a budeme tam míru milovně se domáhat svých práv a demonstrovat svý práva. A upozorňoval a zdůrazňoval, že prostě to má být peacefully, jakože mírumilovné, že oni jsou prostě patrioti, že nejsou strana násilí. To je jedna věc. Samozřejmě média to celý sestříhali šikovně, tenhle ten projev jeho, nebo tu část toho projevu, že to vyznělo v tom sestřihu, že prostě on fakt jako vybízí ten dav, prostě pojďme, tyjo, a prostě vezmeme si jako to, co nám patří. Což prostě tak vůbec nebylo. Stačí se podívat na celý ten proslov, nebo na celou tuhle tu část toho proslovu a uvidíte, že on právě fakt k tomu nabádá ty lidi, ať prostě se jako, ať je to všechno peacefully. Několikrát to tam zdůrazňoval, dokonce i v zápětí to tweetoval na Twitter. To je jedna věc. Druhá věc je, že Trump několik týdnů před tím 6. lednem tak požádal o přítomnost Národní gardy a posílení ochrany na tuhletu akci, protože počítal s tím, že tam budou opravdu 10 000 lidí. A tehdy měla na starost vlastně ochranu kapitolu a tady téhleté akce Nancy Pelosiová, což byla předsedkyně kongresu, že jo. A ona několik těchto žádostí zamítla. Samozřejmě je to dokázaný formálníma žádostma, těma dopisama a odpověďma na tyhle ty dopisy. A dokonce je to dokázaný, a to je teďka čerstvá informace docela, to je fakt pár týdnů stará informace, mám dojem, že to bylo někdy v červnu proběhlo, tak v tu dobu natáčela dcera Nancy Pelosiové dokument o Nancy Pelosi. No a ona natočila prostě zrovna tu svoji mámu, tu Nancy Pelosi, jak jdou z kapitolu, jsou evakuovaní. A ona, jak jde, tak ji natáčí a ta Nancy říká prostě, tohle je moje vina, jako já jsem to podcenila, tady měla být přítomná Národní garda a já jsem to prostě nechtěla. A ona se tam normálně takhle dozná k tomu, že to je její vina, že ona prostě naprosto selhala prostě v té ochraně toho kapitolu. To je druhá věc. A třetí věc je, že samozřejmě demokrati si neodpustili si při tom přihřát polívčičku a dělali hrozně srdcerivný rozhovory do televize, jak se báli o svůj život, že tam prostě vtrhl ten dav do toho kapitolu a že jim šlo o život a takový. A hlavně třeba AOC a ono se nakonec provalilo, že oni už tam snad 2 hodiny v tom kapitolu nebyli, že byli evakuovaní podzemní chodbou do jiné budovy, která je vzdálená asi 2 bloky od kapitolu. Jo. Takže prostě oni z toho udělali absolutní divadlo. Ani nebudu mluvit o tom, že jsou důkazy o tom, že tam byli federálové, kteří tam rozjížděli to násilí a kteří tam vymlacovali v okna a kolem byli Trumpovi příznivci, kteří tyhle lidi od toho od těch oken odtahovali, ať to prostě nedělají a takový. A nebudu mluvit o tom, že na security kamerách je vidět, že ochranka kapitolu jde otevřít dveře normálně tomu davu a prochází s něma a provádí je normálně, kdyby to byla řízená prohlídka, tak je provádí po celém kapitolu a tak, takže prostě fraška. What you're gonna hear tonight is a detailed and dangerous plan called Project 2025 that the former president intends on implementing if he were elected again. Máme tady 6. lež. Kamala říká, že co dnes večer uslyšíte je podrobný a nebezpečný plán nazvaný Projekt 2025, který bývalý prezident má v úmyslu uskutečnit, pokud bude zvolený za prezidenta. Což je samozřejmě lež, protože Trump se k tomu několikrát vyjadřoval, že absolutně netuší, o co jde, že s tím absolutně nemá nic společného. Samozřejmě se snažili lidi dohledat, jestli tam je nějaká spojitost. A jediná spojitost, kterou dohledali, je, že lidi, kteří někdy spolupracovali s Trumpem, tak se na tom podíleli, ale jako takovej Trump na tom nic nemá společného. A já vám tady budu teďka citovat článek z New York Times. Bývalý prezident Donald J. Trump se zásadně distancuje od projektu 2025, souboru konzervativních politických návrhů pro budoucí republikánskou administrativu, který pobouřil demokraty. Tvrdí, že o tom nic neví ani o lidech, kteří se podělili na jeho vytvoření. No, jdeme dál. That the Trump administration resulted in a trade deficit, one of the highest we've ever seen in the history of America. Máme tady 7. lež. Kamala říká, Trumpova administrativa vedla k obchodnímu deficitu, jednomu z nejvyšších, jaké jsme kdy v historii Ameriky viděli. Tohle je samozřejmě lež. Obchodní deficit je mimochodem suma, o kterou dovoz zboží převyšuje jeho vývoz. Jo?
A budu tady citovat článek z PBS News. Za Trumpa byl největší obchodní deficit se zbožím a službami v roce 2020 asi 654 miliard dolarů. To je více než u většiny prezidentů po druhé světové válce. Ale Harrisová zametla pod koberec fakt, že poslední 4 roky vlády prezidenta George W. Bushe přinesly ještě větší obchodní deficit, než byl ten Trumpův největší. A obchodní deficit byl za vlády Bidena a Harrisové ještě větší. V každém z prvních 3 let za Bidena a Harrisové od roku 2021 do roku 2023 byl schodek bilance větší, než byl v nejhorším Trumpově roce. Rekordní rok je 2022. There is no state in this country where it is legal to kill a baby after it's born. No, a máme tady první fact-checking Trumpa. Tentokrát moderátorka Lindsay Davis opravila Trumpa s tím, že v USA není žádný stát, kde by bylo legální zabít dítě po tom, co je narozeno. Oni Trumpa dlouhodobě demokrati kritizují, že nepodporuje potraty, což není pravda, on jenom nepodporuje potraty v pokročilém stádiu těhotenství. A to v tom smyslu, aby k ním nebyl tak jednoduchý přístup. On samozřejmě podporuje potraty, pokud jde třeba o znásilnění, nebo o incest, nebo o zdravotní komplikace i v těle těch pokročilých fázích, ale nepodporuje to, aby se používaly potraty v podstatě jako forma antikoncepce, což když si vygooglíte statistiky potratů v USA, tak zjistíte, že jedno etnikum americký potraty využívá dost často. A jak říkám, v tom množství, jak ho používají, to prostě nepůsobí jinak, než že to používají jako formu antikoncepce. Jo, že místo toho, aby to řešili dopředu, no, tak prostě holci štrejchnou, je z toho počnutý děcko, no tak co, no tak jdem prostě na potrat. No, tak jediný, co prostě Trump chce, tak je tohleto nějakým způsobem omezit. Vlastně ta moderátorka opravila Trumpa za to, že řekl, že nepodporuje to provádění potratu v těch pozdních fázích. A on tam Trump řekl, že bývalý guvernér západní Virginie otevřeně promluvil o tom, že se můžou s matkou domluvit, co s novorozencem udělají i bezprostředně po tom porodu. A on je to fakt, on to fakt jakože řekl, prostě já jsem to googlil, ten bývalý guvernér se jmenuje Ralph Northam, akorát rozdíl byl ten, že on nebyl bývalý guvernér západní Virginie, ale bývalý guvernér Virginie. A vlastně řekl tohleto v souvislosti s obhajobou chystaného zákona o potratech. Nowhere in America is a woman carrying a pregnancy to term and asking for an abortion. That is not happening. It's insulting to the women of America. Tady se budeme bavit zase o potratech. Mimochodem tohle je 8. lež Kamaly Harris. A Kamala říká, nikde v Americe není žena, která donosí těhotenství, jakože dokonce, a žádá o potrat. To se neděje. Je to urážlivé pro ženy v Americe. Jenomže ona to je fakt lež, protože v 6 státech Unie je k dnešnímu a vlastně v 6 státech Unie a DC, tak je k dnešnímu dni možnost provést potrat bez omezení doby. To znamená i klidně den před porodem v podstatě. Jo? Až do poslední chvíle toho těhotenství, tak je legální provádět ty potraty. A těmi státy jsou Oregon, Minnesota, Colorado, Nové Mexiko, Vermont a New Jersey a samozřejmě, jak jsem říkal, už District of Columbia. A samozřejmě se to děje, že ty potraty se dělají i v tom pozdním stádiu toho těhotenství. Podle statistik CDC, Středisko pro kontrolu a prevenci nemocí, jen v roce 2021 bylo provedeno 5600 potratů později než v 21. týdnu těhotenství, tedy později než v 6. měsíci těhotenství. A to ve statistikách chybí údaje z nejméně 4 států, které jsou ohledně potratů dost liberální. Kalifornie, Maryland, New Hampshire, New Jersey. Takže skutečné číslo je ještě větší než těch 5600, což je podle mě prostě dost nechutný. A je nechutný, že tohle to vůbec někdo obhajuje. I just want to clarify here, you bring up Springfield, Ohio, and ABC News did reach out to the city manager there. He told us there have been no credible reports of specific claims of pets being harmed, injured or abused by individuals within the immigrant community. No, a máme tady druhý fact-checking Trumpa. Tentokrát moderátor David Muir opravil Trumpa, když začal mluvit o ilegální imigraci a o tom, že v ohajském Springfieldu haičtí imigranti kradou lidem psy, kočky a požírají je. Se slovy, chci jen objasnit, když zmiňujete Springfield, Ohio. Naše televize ABC News oslovila tamního městského manažera,
Řekl nám, že neexistují žádné věrohodné zprávy o konkrétních tvrzeních o ubližování, zranění nebo zneužívání domácích mazlíčků v rámci komunity imigrantů. Což je lež, protože už třeba 12. března letošního roku je na zasedání zastupitelstva města Springfield nahraný občan, který říká, že Haiťani dělají hrozný věci, že jí zvířata, a jeden ze zastupitelů řekl, že o tom taky slyšel. And one of the things that hurt that I heard that bothered me very much, I've actually had quite a few people contact me here lately, is some pretty horrid things occurring to domesticated animal in the neighborhood. We've had some stuff in the park that again, they're being taken advantage of for reasons other than, and if you shake your head, Brian. I asked if there was proof. There okay, no just proof. Don't have proof and, of it. I have the same thing. People that have confided in me have asked me for anonymity. I can't give their names up. I mean, we haven't seen the proof that you're talking about. And I've heard about it too. Yeah. Na dalším videu je další občan na jiném zasedání zastupitelstva, tentokrát 27. srpna, a mluví o tom, že lidé vídají Haiťany v místním parku, jak loví kachny a ještě v parku jim uřežou hlavy. They're in the park grabbing up ducks by their neck and cutting their head off and walking off with them and eating them like... The United States Supreme Court recently ruled that the former president would essentially be immune from any misconduct if he were to enter the White House again. No, máme tady devátou lež. Kamala tentokrát řekla, nejvyšší soud Spojených států nedávno rozhodl, že bývalý prezident by byl v podstatě imunní vůči jakémukoliv pochybení, pokud by znova vstoupil do Bílého domu. Což samozřejmě není pravda a já teďka budu citovat článek na Federalistu. V rámci naší ústavní struktury oddělených pravomocí povaha prezidentské pravomoci opravňuje bývalého prezidenta absolutní imunitě před trestním stíháním za jednání v rámci jeho konečné a prekluzivní ústavní pravomoci a má nárok na minimálně předpokládanou imunitu vůči stíhání za všechny své úřední úkony. Na neoficiální činy se imunita nevztahuje. My values have not changed, and I'm going to discuss every one of the, at least every point that you've made. But in particular, let's talk about fracking because we're here in Pennsylvania. I made that very clear in 2020. I will not ban fracking. I have not banned fracking as vice president of the United States. Máme tady desátou lež. Kamala na otázku, jestli se její postoj k frakování změnil, že dřív říkala, že chce zakázat frakování. Že mluvila o tom, že chce lidem zakázat zbraně a že chce dekriminalizovat ilegální imigraci a že najednou už o těch věcech nemluví, tak jako jestli se její postoj změnil nebo ne a co ona na to. A Kamala řekla, mé hodnoty se nezměnily a já budu mluvit o všech bodech, které jste zmínila, ale pojďme konkrétně mluvit o frakování, protože jsme tady v Pensylvánii. Pensylvánii se frakuje. Jasně jsem to řekla v roce 2020. Fracking nezakážu, ani jako viceprezidentka Spojených států jsem frakování nezakázala. Kamala má pravděpodobně dost krátkou paměť, protože na tomhle videu z roku 2020 říká, že není ani pochyb o tom, že je pro zákaz frakování. There's no question I'm in favor of banning fracking. So, yeah. Takže pravděpodobně se jí ty hodnoty asi změnily. I was at the Capitol on January 6th. I was the vice president elect. I was also an acting senator. I was there. And on that day, the president of the United States incited a violent mob to attack our nation's capital, to desecrate our nation's capital. On that day, 140 law enforcement officers were injured, and some died. Máme tady 11. a 12. lež zase v jednom. Kamala řekla, byla jsem v Kapitolu 6. ledna 2021. Byla jsem zvolený viceprezident, byla jsem také úřadujícím senátorem. Byla jsem tam. A toho dne prezident Spojených států, to znamená Trump, podnítil násilný dav, aby zaútočil na Kapitol naší země. Aby znesvětil Kapitol naší země. Toho dne bylo zraněno 140 strážců zákona a někteří zemřeli. O tom, jak to bylo s tím podnícením toho davu, tak o tom už jsem mluvil, to prostě bylo šikovně sestříhaný video, ale Trump udělal přesný opak, on pobízel ty lidi k tomu, ať ten protest nebo ta demonstrace, ať je míromilovná. A teďka bych nám dodal rád k té druhé lži, že někteří policisti i zemřeli, tak ani jeden z těch policistů nezemřel na následky nebo nějakého zranění při tom útoku na Kapitol.
Jeden policista, Brian Sicknick, zemřel 7.1., to znamená den po útoku, a to na následky dvou infarktů. Další policista, Jeffrey Smith, se zastřelil 15.1.2021 při cestě do práce v autě, to znamená o nějakých 9 dní později. A třetí policista spáchal sebevraždu 9.1., to znamená o 3 dny později, než bylo 6.1. Takže ani jeden z těch policistů nezemřel na následky nějakého zranění nebo na následky toho, co se stalo 6.1. u Kapitolu. Let's remember Charlottesville, where there was a mob of people carrying tiki torches, spewing anti-Semitic hate. And what did the president then at the time say? There were fine people on each side. Máme tady 13. lež. Kamala řekla, vzpomeňme na Charlottesville, kde byl dav lidí nesoucích tiki pochodně, chrlících antisemitickou nenávist. A co říkal tehdejší prezident? Na každé straně byli fajn lidé. Tohle je fakt už takový jako hodně zoufalý a trapný evergreen demokratů, a který je samozřejmě lež a už byl dávno vyvrácený a už to dávno projelo i v mainstreamu. Budu citovat článek z Federalistu. V roce 2020 demokraté stále lžou o prezidentových skutečných prohlášeních a prosazují propagandu o tom, že na obou stranách byli dobří lidé s odkazem na neonacisty. Demokratická kandidátka na viceprezidentku Kamala Harrisová ve své debatě minulý týden s republikánským viceprezidentem Mike Pencem znovu uvedla nepravdivé tvrzení. Pence poukázal na to, že Trumpovy komentáře na obě strany nebyly zaměřeny na rasisty, ale na Američany, kteří nesouhlasí v otázce historických památek. Zase jenom další lež a ukázka toho, jak demokrati rádi vytrhávají věci, co řekne Trump z kontextu, překrucujou a lžou. Donald Trump, the candidate, has said in this election there will be a bloodbath if this and the outcome of this election is not to his liking. A máme tady 14. lež. Kamala řekla, kandidát Donald Trump v těchto volbách prohlásil, že pokud se to stane, dojde ke krvavé lázni, pokud výsledek těchto voleb mu nebude pochuti. To je zase prostě úplně totální lež a zase totální překroucení toho, co Trump řekl. Tohle to se stalo na meetingu v Ohio v březnu letošního roku a mluvil o automobilovém průmyslu a ekonomice a mluvil o tom, že Čína bude továrny na auta v Mexiku a bude tam vyrábět auta pro americký trh. China now is building a couple of massive plants where they're going to build the cars in Mexico and they think that they're going to sell those cars into the United States with no tax at the border. Let me tell you something to China. If you're listening, President Xi, and you and I are friends, but he understands the way I deal, those big monster car manufacturing plants that you're building in Mexico right now, and you think you're going to get that, you're going to not hire Americans, and you're going to sell the cars to us. Now, we're going to put a 100% tariff on every single car that comes across the line, and you're not going to be able to sell those cars. If I get elected, now, if I don't get elected, it's going to be a bloodbath for the whole... That's going to be the least of it. It's going to be a bloodbath for the country. That'll be the least of it. No a na to Trump řekl, že to nedopustí, že klidně na jejich auta napálí 100% clo, pokud bude zvolen. A pokud zvolen nebude, tak to bude krvavá lázeň pro Ameriku, jakože pro americkou ekonomiku, pro americký lid, protože samozřejmě přijdou o hromadu, o tisíce pracovních míst, přijdou o obrovský biznis, jo. A k tomu jenom dodal, že to bude vlastně pro demokraty nejnižší priorita, aby něco takového dělali, aby ochránili tu americkou ekonomiku. President Trump, as you know, the FBI says overall violent crime is actually coming down in this country. No, tady máme třetí fact-checking Trumpa a to bylo v souvislosti s tím, že vlastně Trump mluvil o rostoucí kriminalitě v souvislosti s tou ilegální imigrací. A že to je prostě vina, jak už jsem říkal na začátku tohohle videa, administrativy Bidena a Harrisové. A na toho David Muir opravil s tím, že prezidente Trumpe, jak víte, FBI říká, že v této zemi dochází k celkovému poklesu násilných trestních činů. No a ono to není ale úplně správně, protože budu tady citovat článek na Foxu a pochopíte. Sean Kennedy, který se specializuje na analýzu dat o trestné činnosti, říká, že údaje FBI jsou prošpikovány chybami, protože se snaží donutit více než 19 000 bezpečnostních agentur v zemi k používání národního systému hlášení incidentů, takzvaný systém NIBRS. V roce 2021 FBI nařídila... Tady bych jenom asi připomenul, že v roce 2021 nastoupil do funkce Biden s Harrisovou.
A FBI nařídila, aby všechny donucovací orgány, tím myslím jakože policejní složky a takový, hlásili údaje o trestné činnosti prostřednictvím systému NIBRS. Jenže asi 40% agentur tak neučinilo z různých důvodů. Většinou kvůli byrokratické zátěži, kterou to klade na personální zdroje, říká Kennedy. FBI říká, že 73% agentur loni používalo NIBRS, zatímco 12% používalo starší metody. Zbytek, tedy 15 agentur, nepředložil žádné údaje. Při procházení dat Kennedy našel desítky měst, kde jsou počty vražd o 20% nižší než čísla, která města sama hlásila. Například zpráva FBI ukazuje, že v roce 2023 došlo v Chicagu ke 499 vraždám, ale chicagské oddělení, policejní oddělení hlásilo 617 vražd. A to je 118 chybějících vražd, říká Kennedy. Jsou tam chyby, chybí data a to všechno je třeba brát v úvahu. Tak když se díváte na čísla FBI, takže zase jenom další ukázka, jak se za Bidenovi a Kamaliny administrativy šachuje s číslama. A to jsme byli taky svědkem zrovna teďka docela nedávno, kdy se provalilo, že si Biden s Harrisovou sfixlovali čísla o nově vytvořených pracovních místech, že jo. It is well known that he said of Putin that he can do whatever the hell he wants and go into Ukraine. Máme tady 15. lež. Kamala řekla, je dobře známo, že o Putinovi řekl, že si sakra může dělat, co chce a jít na Ukrajinu. Samozřejmě zase prostě překroucený a vytržený z kontextu, vůbec to Trump takhle neřekl. A budu citovat článek z PBS News. Na shromáždění v Conway v Jižní Karolíně Trump připomněl, jak jako prezident řekl neidentifikovanému členovi NATO, že odvolá pomoc USA a vyzve Rusko, aby udělalo, co si přeje se spojenci, kteří nepřispívají dostatečně na vojenské výdaje. Neplatil si dlužník, vyprávěl Trump. Ne, nechránil bych tě. Ve skutečnosti bych je povzbudil, aby dělají, co sakra chtějí. Musíte zaplatit. Musíš platit své účty. Ono bylo totiž zjištěné, že velká hromada zemí neplatí vůbec příspěvky do NATO. A tohle to v podstatě bylo, on převyprávěl příběh, kdy donutil právě některé země, aby tímhletím, co řekl, tak donutil některé země, aby začaly platit příspěvky do NATO. O nic jiného tam nešlo. And it is absolutely well known that these dictators and autocrats are rooting for you to be president again because they're so clear they can manipulate you with flattery and favors. 16. lež. Kamala řekla, je naprosto dobře známo, že tito diktátoři a autokraté fandí tomu, abyste byl znovu prezidentem, protože se netají tím, že s vámi mohou manipulovat lichotkami a laskavostmi. Tohle mimochodem říká někdo, koho asi před 14 dněma zrovna podpořil ten Putin, že? To je docela vtipný, když teda osobně si myslím, že Putin jí jenom trolil, protože vlastně v zápětí po tom, co řekl, že podporuje ve volbách jako kandidáta Kamalu, tak v zápětí řekl, že ten její smích, ten je prostě neodolatelný, což já si teda osobně myslím, že si asi nikdo úplně myslet nemůže a že fakt šlo jenom o to, aby jí vytrolil. And as of today, there is not one member of the United States military who is in active duty in a combat zone in any war zone around the world, the first time this century. Máme tady 17. lež. Kamala řekla v souvislosti se spackaným stažením vojsk z Afghánistánu, při kterém mimochodem bylo zabito 13 amerických vojáků a podle výsledku vyšetřování amerického kongresu to bylo způsobeno selháním administrativy Bidena a Harrisové, protože neuposlechli doporučení expertů. A Kamala v této souvislosti řekla tohle. K dnešnímu dni není žádný člen armády Spojených států v aktivní službě kdekoliv na světě v bojové zóně poprvé v tomto století. Což je absolutní a fakt nechutná lež. Jo. A určitě by bylo docela zajímavé, co by na to třeba řekly rodiny třech amerických vojáků zabitých 29. ledna letošního roku v Jordánsku iránskou radikální skupinou. Mimochodem těch 7 amerických vojáků, kteří byli zraněni před pár týdny při útoku teroristy Islámského státu v Iráku, byli asi taky simulanti. A mohl bych třeba pokračovat, co třeba 8 zraněných amerických vojáků po útoku dronu v Sýrii v srpnu letošního roku. A co třeba více jak 50 tisíc vojáků, kteří byli vyslaný na pomoc Izraeli a kteří jsou teďka v regionu. A mimochodem to, co vlastně řekla, tak to krásně dozrálo, protože dneska v noci
Izrael vstoupil vlastně na území Libanonu. A v, jak jsem říkal, teďka v týdnu vlastně, teď před pár dnama, byly poslány další tisíce amerických vojáků právě na pomoc Izraeli. Takže tam už bude teďka tisíce, přes 50 tisíc. Jakože fakt obrovská hromada vojáků. Takže tohle je fakt jako hodně nechutná zprostálež. Tim Walz and I are both gun owners. We're not taking anybody's guns away. So stop with the continuous lying about this stuff. No, máme tady 18. lež, poslední. Kamala poté, co Trump řekl, že Kamala bude chtít lidem sebrat zbraně, řekla tohle. Tim Walz a já jsme oba majitelé zbraní. Nikomu nevezmeme zbraně. Takže přestaňte s neustálým lhaním o těchto věcech. Tohle je vlastně hrozný bullshit, protože Kamala je nahraná v hromadě rozhovorů, kde říká, že plně podporuje povinný vracení zbraní, že bude vláda vykupovat od lidí, ale že to bude povinný, mandatory. I support buybacks and I think that look, we have 5 million assault weapons on the streets of America and we have 5 million assault weapons on the streets of America. And it's something I'm so passionate about and so looking forward to being president to address. We've got to deal with this. How mandatory is your gun buyback program? It's mandatory. Co na to říkáte? Docela hustý, ne? Takhle tolikrát zalhat. A to teda jenom, abych to uvedl na pravou míru, tak těch lží tam ze strany Kamely padlo víc. Samozřejmě tyhle, ty, co jsem vybral, tak to byly podle mě ty nejzásadnější, ty ostatní nebyly tak důležitý. Ale prostě lhala, jak když tiskne, jediný, co dělala, tak prostě furt otáčela pozornost, když se jí někdo na něco, nebo když se jí moderátoři na něco zeptali, tak to vždycky otočila na Trumpa, že prostě já nic, ty vole, ale všechno Trump. A jediný, co dělala, tak slibovala absolutně nekonkrétně, jenom že vlastně se budou mít lidi líp, ale neřekla vlastně nic kloudního. Ta debata je na YouTube, online, normálně má hodinu a půl, a jsou to titulky určitě, takže není problém si to pustit a můžete se podívat sami, jako je to fakt mazec. No, já bych teďka na závěr videa jenom připomněl tu červenou pilulku, to Hero Hero, že pokud vás tenhle ten content baví a chcete toho víc, tak běžte tam, přidejte se tam, protože tam prostě se to rozjíždí. Teďka jsme překročili před pár dnama, asi před dvouma dnama, 100 hiráčků už mám, takže nám to tam pěkně roste, tak běžte tam, jak jsem říkal, je tam spousta benefitů a hlavně prostě budete mít dobrý pocit z toho, že jste mě podpořili. No, já vám děkuji, že jste to dokoukali až semka, těšte se na příští video a uvidíme se. Čau.